Upozornění, video v žádném případě neslouží jako posměch nebo urážka na určitou osobu. Žmurk, žmurk. Dámy a pánové, odsouhlasili jste si na Instagramu kontroverzi, taky máte mít, každopádně děkuji moc za vaši podporu, jste neskutečně skvělý, děkuji moc. A jdeme na to, mé jméno je Frajer. Jak už jsem řekl, co jste si odhlasovali, to máte, a my jste si prostě vybrali kontroverzi. Co to vlastně kontroverze je? To je něco, když konfrontujete určitou osobu z druhé určité osoby. O, jako originální. Tak určitě. Nicméně, kdo to vlastně je? Dámy a pánové, dovolte, abych vám představil Michaela Averidge. Michael Average mi vlastně spadl do doporučených už nějaký ten páteček zpátky a můžu vám říct, že doporučení na YouTube funguje obzvlášť skvěle. Každopádně vždycky rád poznávám jak nové tvůrce, tak i nějaké staré, které naopak vůbec neznám. A baví mě to, neskutečně mě baví, protože každý je něčím určitým výjimečný. No a Michael je vlastně výjimečný v tom, že rád získává úplně negativní vlny od ostatních. Čím to vlastně je? Můžou v tom být dva důvody. Buď to je Michael prostě zakomplexovaný, nebo naopak je to normální ale už tady měl i pár soudních procesů, měl tady i pár problémů. Jestli je to plánované, jestli je to dohodnuté, nechci do toho strkat moc. Každopádně Michael Average je jeden z těch nejkontroverznějších, nedávno jsem viděl dokonce hlasování o tomhle, on vyhrál tu příčku, což mi přijde úplně jako jo, ale na jednu stranu jako cením si toho, že prostě se tam pořád drží. Michael je prostě všeobecně známý tím, že rád konfrontuje určité osoby, které pak následně na něj reagují a tím si získává views. David, Duclock a podobně. Jaký je můj názor na Michaela? A mě osobně mi Michael úplně tak nevadí, někdy občas tam říká nějaké kravinky, které mě dost vytáčí, ale když to není nic společného se mnou, tak proč bych se do toho měšoval, proč bych na něho točil celkově reakce. Asi protože byste si to přáli, ale tak to je. Tady jde prostě o to, že on má svůj vlastní kanál, on převážně hlavně ale streamuje, jako málo lidí ho asi nesleduje úplně, jo. Jako 72k odběratelů není úplně málo. Co si budem. Tohle mi dělá tak úplně, že Michael je prostě Michael, musíte obrat takovýho, jaký je. Dokonce se dívám, že dělá i názor na Czech Club, jako ještě udělal starým dětkem, ne? Jo, takže tady to vidíte, tady úplně názor na ukázku, už jenom podle té grafiky, jako jo. A víte, jak toto čítáte, chcete vědět, kdo jsem a co robím. Jsem oficiální ambasádor značky Corsair a content creator tu na YouTube a na platformě Twitch, Instagram a Facebook. Moja tvorba pozostává z livestreamů, vlogou, tutoriálou, let's playerou a jinej tvorby. Jasné. V tom případě už vše chápu. Ne, nechápu. Nevím. Tady jde prostě o to, že nic z toho, co tam napsal, krom teda toho Twitch a YouTube, tak tam skoro nic nesedí. Ty let's play, jo, nějaké tam jsou, ale vesměs je to jenom o tom, jak uráží lidi v chatu, kteří ale pozor si s tím vždycky začínají. Když se podíváte na ty streamy celkově, tak vždycky začne jako první chat. Málo kdy se stane, že začne první Michael. Většinou jako první začíná chat a v tom je právě ten bod zvratu. Takže toto byl můj názor na Michaela. Je to prostě člověk, který tohle dělá pro čísla, pro nic jiného. Dámy a pánové, tohle je všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, co bychom mohli natočit příště, abychom podpořili krásný algoritmus YouTube. A já se na vás budu těšit opět ve čtvrtečním videu, takže se mějte, ale hlavně ve zdraví. Čus.